Sibiř. To slovo jistě slyšel již každý. To jméno nejspíše znají všude ve světě. Ale víte o této zemi něco jiného, než že leží daleko a je tam opravdu, ale opravdu velká zima. Začneme s tím, že Sibiř je obrovské území. Je rozlehlejší než Evropa, Čína, USA, Austrálie nebo Jižní Amerika. Setkáte se zde s tajgou, nejrozsáhlejším lesním porostem planety. Seznámíte se s Bajkalem, nejhlubším jezerem planety. A najdete 4 z 10 největších světových veletoků. Jenisej, Ob, Lena, Amur. Právě zde, v Sibiři, se nachází více než 30% zásob sladké vody na planetě. Pojďme se vydat k hornímu toku Leny, jednoho ze sibiřských veletoků. Ocitneme se v Jakutsku. Tyto končiny ohromují cestovatele drsnou, nedotčenou krásou. Je obtížné dostat se až sem. Ale právě zde se podaří nalézt ryzí a divokou Sibiř. Pobít v nejchladnějším bodě severní polokoule, Oymyakonu, kde v zimě klesá teplota až na minus 70 stupňů Celsia. Kochat se lenskými sloupy, rezervací zapsanou v seznamu památníků světového dědictví UNESCO, 40-kilometrovou řadu vertikálních skalních sloupů. Táhnoucí se podél pravého břehu řeky Leny. Nebo objevit přímo ve středu jakutské tajgy opravdovou poušť. Jedinečné písečné duny Tukulany. Desítky kilometrů písečných nánosů na vrcholcích hor. Kde se vzali tady na Sibiři? Přesnou odpověď neznáme. Po většinu roku je zde velice chladno a sněží. V zimě klesá sloupec teploměru snadno až k minus 50 stupňům a sněhová pokrývka dosahuje i několika metrů. Sníh lze mnohde najít i v červenci. Surové klima těchto oblastí přispělo k uchování krásy divoké přírody v její původní podobě a ochránilo ji před průmyslovou exploatací. Ocitneme-li se zde, spatříme skutečné zázraky. Léto v Sibiři. 3 krátké měsíce, v nichž ožívá příroda. Tisíce druhů různých rostlin se snaží vyklíčit, vyrůst a rozmnožit se. To, co v zimě vypadá jako nekonečná zasněžená pustina, pokrývá se v létě neuvěřitelně barevným kobercem sibiřských bylin. Ale i krátké sibiřské léto přináší drsné útrapy. Ostré kontinentální klima Sibiře přináší letní teploty dosahující až 40 stupňů. Jen si představte, přežít v nelítostných podmínkách neustálého prudkého střídání teploty. V zimě minus 60 stupňů, v létě plus 40. Vy byste to dokázali. Oni mohou. Sibiřské byliny, hlavní bohatství Sibiře i celé planety. Na světě je stále méně míst, kde lze nalézt takové množství planě rostoucích léčivek. Kromě lenských sloupů se záštity UNESCO dostalo ještě dalším 6 pamětihodnostem prvobytné přírody světového významu. Kamčatské sopky, Wranglerův ostrov, náhorní plošina Puturana, legendami opředené jezero Bajkal, též stepy a jezera Unvusurské kotliny a zlaté hory Altaje.
Horský Altaj. Každá zatáčka, každý ohyb a zátočina jsou důvodem pro malý výlet. Zde, jako i v celé Sibiři, je možné setkat se s podivuhodnou různorodostí planých bylin, které oplývají původní silou drsné nedotčené přírody. Po tisíce let znali místní léčitelé nepřekonatelnou moc sibiřských bylin. A ve 20. století se o ně začali zajímat i vědci. Právě sibiřské byliny byly použity při výcviku prvních kosmonautů pro lety do vesmíru. A dnes již celý svět ví o podivuhodných vlastnostech rostlin ze Sibiře. Siberian Health je jedním ze světových lídrů výroby přírodních produktů pro aktivní a plnohodnotné žití. Již téměř 20 let se většina našich produktů vyrábí právě zde, v srdci Sibiře, právě z těchto bylin. Umožňuje nám to beze ztrát předat veškerou přírodní čistotu a energii sibiřských bylin našim produktům. Novosibirsk, hlavní město Sibiře. Sibiřské byliny se zde přetvářejí v novátorské produkty pro plnohodnotné a aktivní žití. V současnosti naše výroba využívá špičkové moderní technologie, splňující mezinárodní standardy, vlastní vědecké a inovační středisko, vlastní laboratoře, unikátní patentované receptury, obrovské logistické centrum. Siberian Health, zrozená v Sibiři, v jednom z posledních míst na planetě, kde příroda zůstává ve své netknuté a původní podobě. Siberian Health se všemožně snaží uchovat tuto původní divokou přírodu Sibiře, která štědře nabízí své dary. Založili jsme fond Svět kolem tebe. Jehož hlavním cílem je podpora sibiřských přírodních rezervací. Naše výroba i naše produkty odpovídají těm nejpřísnějším ekologickým normám. Čistíme vzduch i vodu, které používáme při výrobě svých produktů. Používáme biologicky rozložitelné materiály i pro balení našich produktů. V přípravcích pro aktivní a plnohodnotné žití nepoužíváme syntetické doplňky. V našich přípravcích pro zdůraznění krásy nepoužíváme sulfáty, ftaláty, parabeny, minerální oleje, syntetická barviva a aromatizátory. Naše přípravky nejsou testovány na zvířatech. Na své výrobky jsme náležitě hrdí, proto je pro nás důležité i to, v jakém prostředí a jakým způsobem se o nich naši klienti dozvídají. Taková jsou zastoupení Siberian Health, působící v různých městech již 25 států světa. Každý, kdo hledá ekologické, přírodní řešení, určitě zde nalezne i něco pro sebe. Vždyť sortiment, který nabízí Siberian Health, zahrnuje více než 200 přírodních produktů. Produkty pro aktivní a plnohodnotné žití, přírodní kosmetika, přípravky pro osobní hygienu, ekopřípravky pro použití v domácnostech. Již téměř 20 let využívají lidé v nejrůznějších zemích světa přírodní produkty Siberian Health. Protože vidí výsledky, protože si cení vztahu, protože vnímají sílu sibiřské přírody. Jistě budete souhlasit, že se jedná o inspirativní příběh o tom, jak se podivuhodné rostliny nedozírné a drsné Sibiře proměňují v produkty, které mohou změnit i vaše žití. Sibiř, to je ryzí příroda i současná věda. Určené lidem.